Ahoj, dneska se podíváme na síťový program tady do kufru, do Škody Octavie 3. generace. Podíváme se, jak se instaluje, kolik tady je zhruba možností sem nainstalovat do všech různých stran tyto sítě. Podíváme se na jejich kódová označení a ještě na konci uvidíte jeden bonus. Tak jdeme na to! Takže mám tady celkem 3 sítě. Jedna je takhle na dno. Vidíte, že tady je oko. Tady je oko, tamhle. Teď, jak je srdečka zadní, tak tam je ta pojistka. Takže tam taky budeme strkat vlastně háček od sítě. Tady máme další. Tady máme věšáček. Tady věšáček. Dole oko. Takhle tady dokola a zase tamhle zajištění zadní sedačky. Takže zkusíme si tuto spodní, podíváme se na číslo. Takže toto je spodní část kufru, síťový program, takže tady máme dvě oka vzdálený, to bude sem, jedno vlastně tam dozadu, takže to poznáme, kde je předek, zadek, švy, asi takhle, takto. Toto je pohledová strana, to tady kec je vrub, takže jdeme zahakovat. Jo, takže první. Přední. Tak, tady. A tady až nakonec. Další. A je tam. Takže máme spodní část, spodní síť, záchytnou. Takže tady pod to si můžete dávat předměty. Budou vám tady jezdit kufru. Další máme tady tuto síť a tuto síť. Jedna je trošku další, jedna je kratší. Tu kratší dáme mezi sedačky třeba například, to znamená za sedačky, a třeba tu delší tady na konec kufru. Takže tu na tu delší. Podíváme se samozřejmě zase na, jestli tady má štítek, tady je štítek. Zaostříme. A druhou, aby jsme nezapomněli, tak je tady štíteček. Jo. Takže jdeme na to. Zaostříme. Takže karabinka dolů. Tady můžete řešit pohledovou část a nemusíte. Tak. Jo, tak to vypadá, že jste zaháklí. A tady taky zahákneme. Tak. A tam. Takže důležité je, aby síť vlastně měla svoji funkci, to znamená spodek, tady žádný šef takhle silný není. Právě tady se to dá tak rozdělat a mezi to si dáte nějaké předměty. Třeba nějakou petku nebo cokoliv jiného. Můžete tady keci mít deku, různé věci. Takže parádní věc. No a zbyla nám tady tato síťka. Tu si zatím dáme tamhle vzadu, takže zase koukat spodní část a tady už třeba pohledovou, to znamená, takhle otočím,
aby toto vypadalo. A tohle je rubová část, to je nepohledová. Takže si zacvaknu spodek. Tam. Tady si zacvaknu spodek. Jednou rukou to jde špatně, ale nějak si poradíme. No, teďkom přeběhnu na jednu stranu. Odjistíme a chytnu tady to oko a dáme ho sem. No, tak to bude vypadat. Ostřím. Zavřu sedačku. Jedna strana. Tady teda fouká. Tak. Tady fouká. Snad to bude slyšet dobře. Uvidíme. A tady je druhá strana. Zavřeme sedačku. Tak a máme tady nainstalovanou síť za zadní sedačky. Tak to vypadá. Celek. No a tato síť se dá dát třeba i sem na bok. Jo? Takže já si tamhle vyháknu. Tady si opět vyháknu. Patrně. Teď nebudu řešit rubovou stranu, ale vychází to. Se podívám tady na spodek. Vychází to dobře, takže pohledová strana je dobře. Zacvaknu to. Tady nahoře ještě. Tak. No a takhle vypadá síť na boku. Tak, tato síť, co je na boku, může se dát i sem na druhý bok. Jo, takže si to můžete dát nalevo i napravo. Ukážu celek. Tak a to ještě není všechno. Já si tuhle boční odháknu a teď vám ukážu, jak rozpůlit kufr tady tou sítí. Takže si to odháknout. Opět tady na tuto stranu. Takže odháknu, teda fouká tady. Čas je nádherný. Takže vezmu si síť. Pohledovou stranu ke mně, hlavně aby síťka opravdu splňovala tu funkci sítě, takže tady když dole, tady vidíme rubovou, takže takto, tady už máme pohledovou, takže nahoře zaháknu, tady nahoře zaháknu, tady dole a poslední zacvaknutí a hned si ukážeme, jak to bude vypadat. Takže máme rozpůlený kufr na půlku, spíš to není úplně půlka, řekl bych tak tady zhruba 2/3 a tady 1/3, spíš tady je více. Takhle to vypadá. A zase opět tato síť plní funkci dalšího uloženého prostoru. Tato síť také a tato také. Takže takhle to vypadá, když se sem nainstaluje síťový program dle vaší libosti. A teď se podíváme na ten malý bonus.
Jedná se o vložku bryžovou, kterou sem vložíte do těchto otvorů a já vám ukážu, jak to vlastně funguje. Takže tady vidíte kódové označení. Tento díl není, dá se říct, jakoby příslušenství, ale je to náhradní díl, ano. A tak to vypadá druhá strana, to nejdůležitější, jaký tady je rozdíl. Sem se vám zaboří spodek vlastně této láhve. A je to gumové a vůbec vám to neproklouzne, když otvíráte tuto láhev. Nyní si to předvedeme. Je to úplně přesný. Ukážu. Je to přesný výlisek. Takže nepoznáte, že to je jenom takováhle podložka, která se tam vsune. Mají to opravdu perfektně udělaný. Nikde nic neodstává a je to úplně přidělaný, že už to nevyndáte. Museli byste si to tady zpříčit, takže teď už to tam bude na furt. A teď si to jdeme odzkoušet, jestli to funguje. Takže vezmu si tady toto pití a zkusím za jízdy otevřít tuto láhev. Funguje perfektně. Samozřejmě můžu zase zavřít bez proklouznutí. A je uzavřená. Takže takhle to funguje. Je to parádní věc. Jo? Neprotočí se vám. Můžete otevírat, zavírat za jízdy. Simple clever. Takže toto je ten bonus, co jsem vám chtěl ukázat. A už se nikdy nepolejete, nikdy to nebudete mít napíněný, protože s tou manipulací tady to vypadá tak, že si to akorát natlakujete a pak si to na sebe tady vylejete. Tak to je všechno. Já vám děkuju za shlédnutí, za každý like, budu rád za každý odběr a zase se uvidíme a uslyšíme někdy příště. Tak ahoj!